Čus ze Švedika, dneska do Švedika se z dalšího Minecraftu, ze dalšího Skyblocku s Maky. Čusík. A dneska, lidi, na začátek vám chci ukázat, že už Makina konečně rozmnožovala. Vesničany. Jo, protože jo. Nejdřív my jsme to museli zkusit, jo. Abyste neřekli, jakože to nebylo na tom videu. Ano. Ale budeme ještě zkoušet, protože jsem četla vaše komentáře a někdo tam psal, že musí být povolání a já si byla jistá, že ho i nepotřebujeme, tak jsme to museli zkusit. A samozřejmě ho nepotřebujete a stačí vám jenom chleba. Koukejte na to, mám tam mrňouse? A samozřejmě postel. Ano, postel tady mají takhle krásný, takže máme tady krásnýho malýho mrňouse. Máme teda on se jmenoval Jen, fakt. No. Jen a Fer. Fernando splodili, jak se bude jmenovat? Nevím. Bruno. Fuj. Prostě krásná jména, ano, že jo. I Maky se to líbí, jak jste slyšeli. Lidi, dneska budeme krásně pokračovat, protože já jsem osobně zvědavej, podle mě bychom měli mít už nějakou tu další zase zónu tady, jako během chviličky. A kád bychom tady měli, počkej Maky, no, ještě bychom tady měli dát ten plot, aby se dajš tak náhodou tady něco nespavnulo. Dobře, to zvládneš ty. Nikdy nevíš, že jo? Počkej, já tam hodím ty, ty sleby. No a uvidíme, co se nám tady spavne. Uvidíme, jestli vůbec něco se spavne. A pokud jo, tak to bude docela fajn. A třeba se nám i udělá i nová lokace. A nebo se nám tady spavne i villager, jak se jmenuje? Henry, proč máme samý kluky? Proč? Dobře lidi, no tak dovedeme teda Henryho, počkej, jak jsme ho tam dovedli předtím, lodička. Jo, počkej, lodička, takže dovedeme Henryho teda do muset udělat další postel. Našeho krásného háje, kde teda oni můžou bejt. A jo, pokud se vám lidi samozřejmě bude videjko líbit, tak samozřejmě můžete hodit like, za to budu moc rád, když prostě hodíte like. Dobrý, já si myslím, že mi chce zdrhnout Henry. A když nejme prostě 800 lajků, tak to bude úžasný, jo, dejme tomu prostě, budu za to velmi rád. Jinak Maky, možná tady potom slebu můžu vyjet, že jo, tou lodí. To ti jo, tak to nikdy neřeknu. Počkej, no, nevyjedu. Tak tam zůstaň v tým. No, dobrý, stačí. Tak, jedu. Hezky to zadělej. Bohužel nemám druhej. Hej, mám jeden. A. Tak, Henry, vítej doma. Užívej si tady se svýma kámošema. Tím pádem já budu muset dělat ale větší místo. Musíme pak udělat nějakou vestici. Pak bychom jim třeba mohli fakt jako i udělat tu. Počkej, já jsem tady viděl, jsme se spolu to. Přijde jako kdyby spolu obchodovali. Že mezi nimi najednou byla nějaká taková interakce zelená, mě tak jako přišlo. Já si myslím, že možná tvůj úkol by mohl být zvětšit si to místo, aby jsme mohli stavit dál. Jo, a seber ty věci. Jo, takhle, jo, takže bych jako měl takhle jako pracovat na tom, jo. Tak co jiného bys chtěl dělat? Koukat na tebe, jak hezky pracuješ. Jo. No, počkej, neděláme to vlastně vždycky. Vážně mám vejce od prasete, ale růžovou vlnu. Vejce od prasete jako klasický, a červenou jo? Vlnu. Počkej, vždyť prase už máme. No právě, no tak můžeš ho tam prsknout, no to je úplně jako v podstatě jedno. Ale to má nějaký zvláštní partikly, jo počkej, to je ta čestka. Akácie tam, jo. Takže a? Bordel čestka hezky, ne. Takže to trošičku tady jako dám mezi to, jinak máme sugarcane. Jo, no vidíš. Tak kam ho dám? Máme někde písek, kam bych to mohl strčit? No tamhle, ale potřebuješ vodu. No. Takže si udělej, nevím, tady pískovou, ne vážně tady chceš mít tohleto jezírko. Jo. Vždyť je hnusný. Kdyby náhodou delfín zase. Ten už nebude, já vím. A nikdy nevíš. Tak já to tam teda jdu nějak trošičku jako zvětšit. No, to by bylo dobrý. Kluci ušatý budou mít větší baráček. Hele, nechci říkat Maky, ale oni spolu obchodují nějak dlouho už. No, tak prostě se mají rádi, se prostě zalíbili k sobě. Prostě na sebe koukaj. Co tam máš? Ne, špatný. Co tam je? Špatný monstra. Jaký? Vodní. Vodní? Teda pískový. Co? No, zombie na písku. Co? Zombie na písku. Takže pískovej zombík. No jasný. No, dobře, nejdřív jako zombík na písku, jak kdyby si mi popisoval nějaký recept, víš? Zombík na písku. No, smažený zombík na písku. Dokážete si to lidi představit? Počkej, kde je písek, že bych ti na to dala zombie maso? Maria. No co, vystihlo by to celou pointu. Jo, to jo. Jinak myslím si, že konec bude až za... Chceš toho obchodovat? Proč? No, žádný dobrý věci nemá. Jo, ty máš tradera. Limetkovou barvu má. Limetkovou? To je jediný dobrý. Beru. Čemu ti je limetková barva? Obarvím si ovci. A je dobře, no tak jo. What a deal, Maky obchodovala, skvěle. A už máme zelenou ovci. Jo, my máme aspoň oranžovou a i tohoto aspoň
něco jiného, no. Konečně. Chci mít všechny barvy ovcí. Všechny barvy ovcí. No jasný. Tak, chci mít všechny barvy duhy. A i to klidně můžeme mít. Hele, potřebuji jenom 5 těch slebů a mám to hotový. Okej. Okay. A pak jen teda ten plot. Okej. Okay. Maki, hraj si na toho, na jáčka. Jo, můžu ho zabít. Proč? No, to, ne, tohodle to asi jo. Luis jo, se tady zabil. Proč máme ale samý kluky? Já nevím. Ten mě to fakt přijde prostě divný, jak kdyby ta hra nadřazovala. Tak buď holka a budeme tady mít i více holek. Ne? Jo? Tak dobře, příště teda budu hrát s holčičím skinem, jo? Jenom holčičím skinem? Jo. Music disc. O, ber, ten já chci, musical chesta. Hlavně nemáš. Ber ty věci z toho, prosím tě, jo. Jo. A pak, bum. Ne, to děláš jenom ty. Ne. Jo. Já bych chtěla právě, aby si mluvil i hlasem, ale jako dívka. To musíme nějak zařídit. To bysme měli. Víš, co je dobrý, že tyhle ty ocestníci, tyhle ty špatný, takže se nespawnujou i s, vlastně s tou kuší. Jo, jasně, no, to je dobrý, no, to na jednu stranu je fajn, ale možná by bylo lepší, kdyby jsme třeba Maki měli nějaký dřevo, protože my žádný vůbec nemáme. Tak si postav teda to, nech vyrůst nějaký strom, ne? Máš jich tam málo? Budu právě muset, no. Čestka, kde je dřevo? Máš sekerku? Jo, mám. Tak mi prosím dej, děkuji. Vrátit. Ne. No, vy teďka ho potřebuju. Tak si počkáš, já musím právě vykácet nějaký dřevo. A ty jsi to jako nemohl vytvořit. Ne. Aha, takže já jsem si ji musela vzdát kvůli tobě, ale dalšího... Další týpek? Jo, ale je neviditelný. A. Ale nic zajímavého nemá. Ale... Maximálně cyan barvu. Jo. Tu chci. Tak si ji hezky vem. K čemu ti jinak jsou emeraldy, že jo? Petru, si udělám takový schodiště nahoru, abych úplně vyšel až nahoru. Vážně musí být ta ovce úplně nejdál, kde může být. Ne. A máme krásnou další ovci. Myslím si, že už tady máme krásně barevné. Počkej, jakou máš barvu? Cyan. Jo, ty tam modrá. Jo, jinak máme tady villagera, víš to? Teda villagera zombíka, který se ti tady prostě spawnul. Tak ho zabij, ne? No už zabijím. No to je dobře. A chci jít za tebou do stromu. Jo, tak si to užije. Prostě jsi to opět neosvětlil, že jo? Pardon. Opět. Stane se. No, to by nějak čistě. Nějaký tady hodně maký pozor. Kde jsem? No? Já jsem to tam neosvětlil. Co jsi říkal, kde jsem to neosvětlil? Kde jsi to neosvětlil? No vzadu, že jo, tady, hele. No, už tam máš. Yeah. No, creepera, tak kurňa, si to. Maki, postel. Jaká postel? No potřebuji do postele rychle spat. A já postel nemám. Já taky jako ne. Vonu mám. Já jenom, že koukejte monster, jo? No vidím, tak dělám postelem. Dobrý, já už nemám meč. Už to máš? Jo, mám. Takže teďko jsou blízko monstra, takže to nepůjde. Ne, pojď, lehnout. Počkej, já jsem pomalej. Nej ho za sebou a pojď se lehnout. Běžím, dobrý, už ležím. Jo, tak dobrý, ale ještě zároveň tam máme i creepera, takže pozor na to, jo. Jo, tak ty ho tam máš. Máme. Máš. Ne, dva jsou tam dokonce, vidím. Řekla bych ti pust na ně kočku, ale... Ale já ti řeknu, přichází řada na můj dřevěný meč, který si říkala, dej abych... Dej mi sekerku. Jo. Přichází řada na můj dřevěný meč, takže jo. Nechceš nějaký lepší meč? Proč Venda si ho nevykraftíš? A dřevěný meč. Aspoň ten stounovej si vykrafti. Dřevěný meč. Aspoň ten stone. Dobrý, bouchnul jsem do něj a utek jsem. Jo, tak teďka si to postaví znova. Jo, jenom o 3 bloky, pohoda. Jo, tak to je dobrý. A počkej, villageři jsou naživu, je to v pohodě. No já jsem tady pozabíjel všechny. Takže že jsem získal dokonce i tu kost. Mhm. Takže já si myslím, že jsem vyhrál. No okej, okay, tak já teď teda zasadím nějaký ty stromy, aby jsme tady aspoň teda něco měli. Protože fakt teďko máme fakt jako nedostatek dřeva, takže by to fakt něco chtělo. A když tam ty creepři jsou další zase. Mohli bych, že má samý zombíci teďko dostáváme. Já jim to tam teda trošičku zvětším, tak uvidíme, jak to teda dopadne. Prosím, ať všichni žijou, vím, že tam byly 4. A pak. Sakra. A vím, že to neumíš rozmnožovat. Pak sakra. Takže takhle sticky a mám. Jo, 48 těch, to by mohlo stačit, ne? Jo, a po případě tady máš i jako bloky, jo. Jaký? No, co ti tam dávám já? No jo, ale to není dřevo. Ale jo, kdyby si nechtěl dřevo, tak tady máš ještě alternativu. Jo, takhle. Jo, nechci. Hele, neudělám jim tady to nějakou, já nevím, jako větší baráček bych asi teďko nedělal, ale něco bychom jim dalšího mohli udělat. No jasný, ale tak nejdřív potřebuju to místo. Mám? Ne, to místo, který potřebuju, jo. Tak. Udělal jsem. A bude, jako, půjde tam něco postavit? Něco malýho, jo. Jo, takže blok 1 na 1 a vlastně ne. Tam byly jen bloky. Jako, je to větší místo, než měli to, co předtím, si myslím. Okay. Jo, vypadá to tak. Já si s tím pak asi po kameře nebo po videu vyhraju. Po kameře si s tím vyhraje. Ale já tady dám možná teda tu branku, když oni vlastně otevírají, viď? Jo. Tak to nic, tak tady mít nic nebudou. Mám tady zoo, že jo, takže nic. Takže co bych jim tam měl postavit, Maki? Něco, co
zvládneš a bude to vypadat hezky. No jakože, co by pro ně by mělo být, viď? A ne, nějakou, mě napadlo skluzavka. Proto malý mrně. Tak to rozhodně ne. Tak co bych jim měl udělat? No další baráček. To je potřeba. No. Nechceš udělat spíš jeden velký. Tak můžeš. Bych jim to spíš rozšířil nějak. Ale udělal bych to ve stylu, jakože taková ta přístavba bez střechy. Ale pak stejně asi jednou, až bychom teda měli i nějaký to povolání a tak. No. Co bys chtěl? Tak pak potřebujeme stejně jít pouštět i sem. Jakože jo, no. A nebo jim tam prostě uděláme políčko třeba. No, tak to máš taky za úkol dělat. Nebo tak mi napadlo. Co takhle jim úplně i, jak to říct, udělat plot kolem té farmy a pustit je sem. Jo, takže když si půjdu pro jídlo, tak budu muset jít přes. A ty pro ně snad chodíš někam jinam než do čestky? Jo, to je pravda. No ale tak ty, že jo. Tak tam, když tak zajdu já, mi to nevadí. Ale nemusíš zatím. Tak jako, že by měl aspoň práci, jsem myslel, tak dobře, když ne, tak ne. Maki, benevolent gift tady máme. Máme v tom emeraldy, máme v tom i kobweby a hlavně expovací lahvičky, že nechci jen říkat, po tomhle tom většinou bývá právě už jedno upgrade. Jo, upgrade. Za 60 sekund nebo za 70 sekund, tak uvidíme, krása, co teda se nám teda novýho objeví. Uklid hlavně si věci, ty emeraldy uklid, jo? Jo, neboj, uklízím. Máme 19 emeraldů, takže 28 jich máme, tak to je dobrý. Mm. A ty expovací lahvičky, že jo? Tady máme jídlo, aha, ta mrkev se nám už nikam nevejde, nechci nic říkat. Takže máme docela dost jídla, si myslím asi, no? To je dobře. To je paráda. A co s těma kobwebama, kam je dáme? Kamže dáme co? Pavučinu. Proč bychom měli někam dávat? Já nevím, můžu ji položit a můžeme z toho dostat silk maximálně. No, tak třeba. Takhle, na, koukej. Aspoň ten dřevěný mejt se k ničemu hodí. Jo, takže máme další dva stringy, no, takže to je celkem fajn zase jako. No, nic jiného prostě nedostat nemůžeme. Já tady někam placenu asi i tu akáci, to dáme možná k tý pandě, můžu, ne? Čau, má to tam. A ke konům. Tam jí dala spíš teda jungle strom, ale okej. Okay. Nevadí. Tak co to bude? The Nether. Oh-oh. Blaze. No, to se začít. Aby jsme udělali si píš stoneovou. Tu. Podlahu. No, to taky, ale ono se to vždycky zničí. No, já si jdu jakože udělat meč už, jo. Protože když tady máme jako tohleto, tak můj dřevěný meč fakt jako stačit nebude. Takže ano, hezky takhle. Tohleto udělám si ironovej mečík. Když tam byl teda jeden, ale nebudu si dávat ten, co je úplně totálně zničený. No a já jsem připravený. Uvidíme, co dostaneme všechno z nédru. Tej, jako by možná mohly být i ty. O, to je zrovna tohoto modrý. To je super. Takže byl i ten strom podle mě, ne? Asi jo. To vlastně jsou houby, že jo? Už si to dobře pamatuju. Jo, v podstatě to je houba, no. Ha, tak já tady dám čestku a to bude jenom nédr, jo? Dobře. Takže burit čestka dva, děkuji. A to dáme kam? Třeba tady vedle tý. Ptáku, běž do háje. Zničil se mi pikax. Tady dám vedle toho a tam můžeme dávat teda ty věci z toho nédru. Okay. Tak, tady deadbush, ten, no, vyhodím. No, fakt jako nepotřebuju. A je to vždycky divný, já občas to vezmu, a občas ne. Já jsem ti tady zničila ten blok. Ne, vrať ho zpátky. Odalo. Děkuju. Teď to kat zadělej, já to nemám. Ju, ale jsou naštvaný. Maky, my tady máme Iron Golema. No, to je z Bad Villagerů. Ty oni, ale jenom čtyři. Počkej, oni si ho udělali, jo? No, oni spawnujou, ale ve čtyřech mi přijde málo na to, aby ho spawnuli. Ma čumem, ty jo. Tak to je hustý, já jsem si jako nebyl jistý, že prostě najednou zjistím, že se tady spavne, ale no. Já myslím, že dřív byl nějaký limit snad, jako celkem vysoký. Jo? No, jo, snad okolo 7, 11. Maky, to na nič. To bude muset dělat tím diamantovým. Jo. To už je netherit. Potřebujeme diamantový krumpáč. A udělám. Ono to ani nešlo zničit. No jasně, no. Na tohoto pár potřebujeme už diamant, no, bohužel. Tak. Já ani vlastně nevím, jak se s tím netheritem pracuje. Hele, obsidian. Protože ono tam je, že on se podle mě musí nějak zpracovat, že jo, podle mě. Já se to ještě budu muset někde kouknout. Když tak nám lidi můžete samozřejmě napsat do komentářů, jak se s tím má teda dělat. To je Ancient Debris se to jmenuje, no. Napiš Savitarovi. Jo, dobře, napíšu Savitarovi, ten je do toho magor. Já, když jsem ho zkoušela najít, tak jsem ho nikdy neměla moc štěstí teda. Já taky moc ne, no. Možná Maky půjdeme spát, ale já ještě teda tam dám teda ty torčky, protože já se mi tam furt nedám. Už máte si špocas. Ale počkej, my žádný nemáme. Tak se vytvoř. Jednu torčku mám. Je, magma slimeové. Kde máme nějakou torčku? No tak si vytvoř. Mám jednu. Já ji tam aspoň dám. Tady jsou dvě vedle sebe, tak já ji tam dám tu další. Tak, co tam máš in the depths? Nevím. No to
jsi měla ty? Advancement. No vidíš. Tak a jestli se tady bude něco spavnovat, tak mě vážně jsem teďka dostala Cyan barvu. Jo, vidíš. A nějaký, jo, chceš spawn egg na silverfishku? Prosím. Máš ji tady. Tak já jich spavnu vedle tebe. Tak si jdem spát, ale. Jo, jdem. Tady je pavouk. Tak ho zabij. Dobrý. Hele, nic. Ja! Porod! Tak víš, co máš zlepšit? Nechci říkat, ale myslím, že jsme přišli o spoustu věcí. No, smůla. A jakože o spoustu. Jo, když tak, kam si dal tu čestku na ten, na... Vedle torčky. Jo. Myslím si, že je asi nejvyšší čas, abychom si udělali baráček. Jo, můžem. My jsme mohli, ne? Mhm. Že já už to vidím, že když ho udělám já. Ne, nebudu ti ho hantit. Budeš. Ne, dobře, baráček uděláme lidi příště, to bude asi příští projekt, protože fakt by to chtělo udělat a dneska bych to asi viděla to, že to asi ukončíme, takže doufám, že se vám nejako líbilo, pokud jo, hoďte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování, tak zatím, čus. Čus.